Ožně, jsem se tím, máme tady metalové okénko, začátek tohoto úžasného videa, ano. Tak, a rozhodl jsem se, já jsem se normálně rozhodl, že pomůžu mým fanouškům dostat se do vyšší ligy. A díval jsem se, nejvíc lidí teď hraje za Protose, tak si ukážeme, jak se dostat do Silveru. Přišel jsem na to tak, že tady mám plno přátel, co mi takhle napíše jen tak. Tady na SCčkách, že jo, přidat si mě můžete, že napíšete tady Add the Friend, že jo. Tady napíšete Septim nahoru, nebo ne, tady vlastně ne, tady Character Friend. Tady napíšete na vrchu Septim a tady napíšete 49, přidáte Add the Friend a napíšete mě, já si vás tady ve hře přidám. No a většina hráčů, co tady je, tak hraje za Protose. Za Protose výjimečně za Zergy, výjimečně za Terany, protože tam je to těžší, Protose je takovej jednodušší. Tam není potřeba tolik mikra, ani tolik soustředění. Protose jako jediný si může udělat expu bez scoutu. Zerg si to nemůže dovolit, ani Teran si nemůže dovolit jet expu bez scoutu. Tos si to dovolit může. No, takže si ukážeme, jak se dostat proto si minimálně do goldu. A to tak, že jedete DTčka. Dáme si tady versus AI, aby jsme neměli něco, dáme 1v1, dám si tady Protose. Jak vidíte, už jsem na nejvyšší úrovni, takže si to dáme proti Elite, abyste viděli, že to fakt funguje, že to není jen tak z prdele. A dáme si proti tomu AI a ukážu vám, jak to udělat. Ukážeme si strategii DTčka. Je důležitý ty DTčka schovat, takže druhý pilon je dobrý postavit někam, kde to protivník třeba neuvidí, nějaký proxy někam. Ukážeme si to, ukážeme si všechno. Hrajeme proti Teranovi, takže to bude o něco těžší, protože Teran má scan a Teran si většinou staví turety už jenom kvůli tomu, aby jsme ho nějak nepřekvapili oráklem, což je taky velice účinný build proti Teranovi. To je vlastně účinný build proti všem. Orákl je strašně silná jednotka. No a strategie je taková, že se staví zase do 9 populace. Díváme se tady doprava nahoru, máme 9 populace. Teď si postavíme jeden pilon. Postavíme si ho třeba tady sem. Tady sem takhle. Na scout můžeme jít, nemusíme. Teď postavíme dalšího pracovníka, aby jsme měli do 10-10. Tu Nexus máme samozřejmě pod CTRL-3, aby jsme byli hned u něho, že naklikneme si dalšího proba, na to nesmíme zapomínat. Postavil se nám pilon, dáme chronoboost, naklikneme dalšího proba, na většinou na 13 populacích podle toho, jak to vychází, na 12-13. Postavíme to až na 13. Postavíme gateway, tady si vezmeme proba, toho si dáme teda pod CTRL-1 třeba, ale to je jedno. Postavíme si takhle gateway. Důvod, proč to stavím takhle, že většinou jezdí Reaper, tak ten Reaper sem na kluše a vyskautuje to, že jo, všechno. Takže je lepší si tady udělat zeď, aby se nedostal dovnitř. Dáme si další chronobus, protože jsme postavili jsme gateway. Na 14 populacích, já jsem to trošku zmeškal, na 14 populacích stavíme asimilátor na gaz. Nesmíme zapomínat stavit pracovníky. Na 16 populací stavíme další gaz a stavíme další pilon. Nesmíme zapomínat stavit pracovníky. Takhle si to obsadíme hezky. Ten gasík. Dostavil se nám tady toto, tak si postavíme. Nesmíme zapomínat stavit pracovníky. Postavíme si tady Kybernation Core, že hned potom, jak se dostaví gateway, furt těžíme gaz. Obsadíme si ten druhý. No a teď vyrábíme pracovníky do 20. Většinou do 23 populace, že teď pošleme tady toho pracovníka pryč, to jsem měl možná udělat dřív, a tady si třeba postavíme takhle pilon, ten už tam měl být postavený, jo, takže si ho postavím jenom tady, vy si ho postavte třeba, co já vím, postavte si ho třeba tady úplně na vrchu
ale musíte si ho tam poslat dřív, dáme zkoumat Warpgate, na to jsme si šetřili ten chronoboost, že nesmíme furt zapomínat stavět pracovníky. A teď máme 22 populace, přestáváme stavět pracovníky. Postavíme si tady Twilight Council, aby on to nevěděl, že to stavíme, že? Jenže je to počítač, on má map hack, takže on stejně ví, že to stavíme, takže je to jedno proti počítači. Postavíme si další dvě gateway, jak vidíte, už na to máme suroviny. Pracovníky už nestavíme na 22 populacích, se to zastavíme. Vidím, že jsem naklikl do 23, to nevadí. Tak postavíme ještě jedno, aby to bylo hezky zaokrouhlený. Chronoboost, nezapomínáme na Warp Gate. Tady jak se nám dostaví Twilight Council, tak pomocí zkratky VD, snažte se všechno zapamatovat přes zkratky, to je to nejdůležitější. Postavíme si tady Dark Shrine a teď si jdeme postavit Proxy Pylon, který si postavíme třeba tady sem, na ty DTčka. Chronoboost na Warp Gate a máme 4 gatey, je 5.30. Jo, vidíte, že on mě to vyskautoval, protože prostě ví, co dělám, protože je to počítač. Postavíme si tady další pylon, aby jsme neměli náhodou supply block, dáme poslední chronoboost na Warp Gate. Ty vole, mě to zničil. No tak nevadí, warpneme DTčka tady. Tak, teď máme, ale ne, postavíme si ještě to jednoho proba, co nám zabil. Pošleme si, když on má ty vojáky tady, tak já to postavím tady. To taky není špatný nápad, to stavět tam, protože sem se normálně nepodívá. Nestavíme to nějak později, 6.30. Jo, DTčka se nám za chvíli postaví a nahážeme mu to tam. A s těma DTčkama budeme s nima stavět záloty. Když to budete dělat bez čekání, že jo, ty DTčka, tak tady si můžeme postavit třeba expu, ať je sranda. A ne, budeme si to šetřit. Dáme chronobus na ty gateway, že jo. Tak, a teď s těma DTčkama mu prostě tady takhle hezky pozabijeme ty mariňáky, protože nestaví nic jinýho. No, teď je bez vojáku, že jo. Já můžu další warp, tak už mě chybí gaz, tak stavím zealoty a rozdělíme DTčka, dvě pošleme tady nahoru. Je důležité to rozdělit, ty DTčka třeba ovládat a jo. Tady můžeme zabít toho mariňáka a on teď prakticky nemá žádný vojáky. A jelikož nevidí, tak se to DTčko snaží zabít, ale samozřejmě DTčka jsou silnější. Už tady máme zealoty. Tak, no a tohle je všechno, co tato strategie obnáší. Máme, vidíte, hodně minerálů, můžeme si postavit expu, dokonce máme i gas na to, aby jsme si udělali church, protože bez churchu to proti Terranovi nejde. Můžeme nakliknout dokonce další pracovníky, že jo, protože máme tu postavenou pod trojkou, že jo, Nexus, můžeme si postavit i forge. Ale to už jsou takový ty širší věci, teda věci pokročilejší, kdy si nenecháte našetřit suroviny navíc, abyste utratili všechno do posledního centu. A vidíte, Elite AI je mrtvej a vyhráli jsme. Hra trvala 9.40, DTčka jsem vyjel v 7. minutě, což je o půl minuty později, než to bývá normálně. Důvod toho bude, vidíte, stačilo mě 41 APM, naprosto easy. Build order, tady vidíte, DTčka jsem vyjel až v 6.55, šlo by to zrychlit o celých 30 sekund, ano, přesně tak, o celých 30 sekund, tím, že jsem vlastně tam dělal ten proxy pylon, kdybyste tam ten pylon měli postavený přesně tak, jak to má být. Taky jsem o trošku později postavil Kybernation Core, takže když postavíte gateway, budete si hlídat hned, jak se dostaví.
hned na to postavíte ten Kybernation Core, nakliknete, hned jak se dostaví Kybernation Core, už musíte mít připravený pylon, nakliknout Twilight Council, hned jak se dostaví Twilight Council, Dark Shrine, pak nakliknout ty gatewaye, nebo to vidíte sami podle minerálu, jak moc jich budete mít. Ty pracovníky do 22, do 24, pak už je nestavte, pak je postavte až po prvním warpu třeba, aby se nestalo, že jste měli málo minerálu. No a samozřejmě bacha na supply block, ten church tam byl dobrý, expa pak, protože byly přebyteční minerály. Postavit si tu forge, tu expu, ten church, že jo. No a takhle vypadá rychlý DTčka. Většinou není na škodu, u těch profi hráčů oni na vás dělají toho Reapera, tak není na škodu si postavit za 100 minerálu, teda za 100 gasu, hned tak postavíte Kybernation Core, tak si nakliknout Mothershipku. Jak nakliknete Mothershipku, tak se vám to všechno posune o těch 100 gasů, ale to už je oběť, kterou kvůli tomu Reaperovi musíte podstoupit, že jo, a jinak by vás nemělo nic překvapit. Protože ty DTčka on prostě bude muset defovat, budete ho držet chvíli v šachu, pokud je teda nebude čekat. Můžete pak nakliknout i tu expu, tak to není úplně takovej tvrdej all-in, když s tím uděláte škodu. No a takhle to vypadá. Tak doufám, že se pomocí toho dostanete minimálně do chci vás vidět aspoň v silveru, v goldu. Panu Janičkovi se to podařilo, hned ho ukážeme jako příklad, on bude samozřejmě určitě strašně moc rád. Tady máme pana Janička, VF profile, vidíte, byl v bronzu a posunul se do 4. místa v silveru. Stačilo mu k tomu jenom 10 her, tady nevím kolik přesně, tady za včerejšek vidíte vidíte 6.20 hra prostě skončila, 6.20 hned, jak tam naklusali ty DTčka, tak prostě je konec. No tady jsme hráli 2v2 spolu. Prostě DTčka. Jo, tyjo, 18 minut, tohle je DTčka. Jo, Dark Shrine. A tady DTčka v 6.47. Jo, vidíte, že já jsem ty DTčka jel až nějak v 7. minutě, on je tady má 6.47, prostě v 6.30 už ty DTčka jdou nakliknout. Ono tam ty sekundy jdou na začátku strašně znát, tady vidíte ten church, zealoti a pak už stalkři. No, ty stalkry, teda nevím, proti Terranovi, tam je lepší udělat ty archony a zealoty, třeba s forcefieldama a stormama, ale to už je taková platina tady tohleto. No nic, tak doufám, že jsem vám pomohl. Napište, jak se vám to povedlo, když tak nějaký další otázky napište pod video. A já vám děkuju za odběr, za lajky, za nějaký skvělý pod video. Na Facebook se určitě přidejte, je to v popisku videa dole. Taky nějaký komenty na Google+, nebo co to je. A nezapomeňte sdílet, že jo, ono to pomůže kamarádům, takovýhle videa. Doufám, že se dostanete aspoň do té vyšší ligy a ono, proti čím zkušenějším protihráčům hrajete, tím lepší budete sami, protože se budete muset přizpůsobit, takže není dobrý zůstávat v nižší lize a třeba i když furt vyhráváte a nemůžete se dostat dál, tak je to naprd, protože nemáte ten challenge proti sobě, musíte prostě prohrát a pak se na ten záznam podívat a zjistit, co jste udělali špatně, jak proti tomu. No, a to bude všechno. Tak teda díky moc za všechno a mějte se krásně. Ahoj.